Tak, dobrý den. Prvním tématem, kterým se budeme dneska zabývat, jsou mořští ptáci. Tak, mezi mořské ptáci na ptáky patří jako první tučňáci. Přizpůsobili se ve vodě plaváním a potápěním, bohužel ztratili schopnost letu. Mají plovací blánu a žijí v koloniích a vyskytují se při antarktickém pobřeží. Další skupinou mořských ptáků jsou albatrosy, to jsou výborní letci, mají plovací blánu a velmi dobře plavou. Žijí na ostrovech jižní polokoule. No, dalším jsou plameňáci, ty mají dlouhé brodivé nohy, mají plovací blánu a dlouhý nápaditý krk. Žijí hlavně v teplejších oblastech.